Ahoj lidi, zdraví vás Kovy u 9. Let's Playe z naší single playerové hry. Ona to není single playerová, to je multiplayerová, ale u našeho single playeru z krásné a graficky velmi dobře zvládnuté hry Settlers 7. Pokud jste neviděli předchozí díly, tak si je zapněte aspoň nějaké, abyste tak věděli, co se zhruba v této hře děje. A pro ty, co už koukají, nebo koukají na naše let's play, nebo tuto hru znají, tak vy jste tu vítáni. A naše další mise číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, mise číslo 6 se jmenuje Rozšiřování říše, takže my nebudeme zdržovat a rovnou se na ní vrhneme. A malá ukázka. Zdálo se, že Zoin dřívější triumf nad Drakorianem nemá žádnou cenu, když jej nyní musela porazit na jeho vlastním území. Dobře, takže budeme doufat, ano, načítá se nám další mise. Drakorian musí být poražen, abyste měli proti jeho silné armádě šanci, budete ve Wolf. Feldenu muset postavit silnou vojenskou větev. Vlkodlak v čarovném lese může být silným spojencem, je to trochu fantasy, jak vidíte, což už nasvědčuje vlastně třeba i tato laboratoř z minulé mise, kde jsme zachraňovali alchymistu, takže opravdu je to tak trochu mezi čarovném a realitou. Spíše v té pohádkové říši takové, dá se říct. Tak, my přeskočíme ukázky, mělo by se tam zhruba jednat o to, že musíme opět porazit Drakoriana, jak se ho bojíme a jak se ho nemáme bát. No, prostě znáte to. Dlouhé ukázky, nerad bych tím zbytečně let's play zdržoval, takže se rovnou vrhneme na hraní. Tak, nenechte se Drakorianem zastrašit, brzy se budete muset vyrovnat s vlastním strachem, soustředěte se na svůj úkol, má paní. No já jsem pán, ale já ti to říkám pořád, ty se to ne a ne naučit, Borsi. A teď využijte všechno, co jsem vás naučil v předchozích misích a najděte si vlastní způsob, jak toho ničemného Drakoriana vyženete z Tandrie. Takže jak vidíte, už hrajeme, tady nám naskokuje nápověda, to nechci. Hrajeme na vítězné body. Tady je panel vítězných bodů. Co to jsou vítězné body? Vítězné body můžete získávat za leccos. Potom v dalších misích můžete získat nějaký z 20 druhů klidně vítězných bodů. Tady jich je 6, může jich tady být takhle a takhle klidně kolem 15. Vidíte tady čarovný les, takže když pošleme maso vlkodlakovi, získáme jeden vítězný bod. A natrvalo. Vidíte, když je tady ten zámeček natrvalo, už nám ho nikdy nikdo nesebere. Bankéř, musíme mít o 25 mincí více než naši soupeři, v tuto chvíli jeden náš soupeř. A to znamená, a jelikož tu nevidíte zámeček, tak to znamená, že když bude mít soupeř najednou třeba jenom o 24 mincí méně než my, tak už nám to sebere ten vítězný bod a bude vlastně opět neutrální, takže tam si nemůžeme být nikdy jistí. Tady jde o počet vojáků, tady jde o úroveň prestiže, tady jde o počet sektorů a tady jde o získání speciálního sektoru. To je opět takový jakoby stabilní bod. Počkat, ale tady ten zámeček, co to je tady? Že je to jako odemčený nebo? Přitom tady, když obsadíme speciální sektor, tak nám ten bod taky zůstane natrvalo. Tak to jsem vám možná říkal trochu špatně, tak to se omlouvám, ale teď už musíme jít stavit, protože vidíte, že Drakorian už bojuje a my nesmíme ztrácet ani vteřinku času. Tak začneme tady s těžbou kamene. Hop. Kamenolom. Teďka opravdu se toho na nás nakupí hodně a hodně. Teďka musíme postavit lovce. Lovce. Bych si ovšem nerad. Nejdřív vám doporučuji vždycky po směru, kudy chcete vést tu cestu, nejdřív postavit ty dílny, aby vám to ta cesta jakoby obkroužila. Jinak byste si tu dílnu mohli jakoby znepřístupnit a to by nebylo příjemné. Tak a jednoho dřevorubce takhle hodíme. Jak jsou přesné poměry? Já sám nevím, jako kolik by se mělo správně stavit dřevorubců, kolik by se správně mělo stavit pil a kolik lovců. Teď to přesně nevím. Ale určitě na to jsou nějaké nápovědy na internetu, takže pokud by vás to zajímalo, tak se to tam určitě dočtete. Naši stavitelé už běží se surovinami, to je dobrá zpráva. Tady postavíme skladišťátko a tady postavíme taky, ať nám neběhají nějak daleko. Tak, teďka farmy. Opravdu nehodlám se ničím zdržovat.
a hodlám stavět. Tak, farmy potřebují okolo sebe trochu místa na to, aby měli kam dávat obilí. Tak, a jeden mlýn. Takhle to švihneme rovnou a přímo. A farma číslo 2. Nebo farma, no vlastně nějaký ten přístřešek asi na pěstování, nevím přesně, jak se tomu říká. Tak, a pro velký úspěch teďka postavíme pastevce, tady postavíme ještě jeden mlýn a tady postavíme ještě jednu obilnou farmu. Já doufám, že toho máme až, když tak v budoucnu ještě přistavíme. A máme odměnu, budeme v průběhu hry získávat i odměny, v tuto chvíli je to populační odměna a my v tuto chvíli potřebujeme nástroje, sice to vypadá, že jich máme dost, ale oni budou rychle docházet, nechte se mýlit, a jsou samozřejmě nejdražší z té v celé nabídky, takže to je samozřejmě věc, kterou budeme potřebovat. Tak, skladiště postavíme sem, přeci nám tohle by byla trochu dlouhá štrka zbytečně a my potřebujeme získat čas na naší stranu a... jaké máme vojáky? Ajajajajajaj, Drakorian má jeden vítězný bod, císař, co to znamená? Znamená to to, že má v tuto chvíli 3 sektory, dokud bude mít vaše království aspoň 3 sektory a bude větší než království vašich soupeřů. Takže on v tuto chvíli má 3 sektory a je jeho království větší, což znamená, že tento bod je jeho. Ale my mu ho samozřejmě můžeme sebrat. Tak, ovšem teďka potřebujeme ještě prestiž, takže nepotřebujeme, teď potřebujeme hlavně rezidenci. Dobře, dobře, chápu, neblikej na mě tak zuřivě, já tě vidím. Tak, a postavíme ji třeba sem. A tady rovnou hodíme řeznictví, ať nám to tady jede a ať to všechno máme blízko tohohle skladiště. A ne dvě, bude stačit jedno bohatě. Zatím stejně moc toho zatím nebude. Tak. A rovnou jednoho lovce pošlu sem. Protože tady jsou dvě loviště, tak ať jedno na jednou nevyloví a pak to druhý nezůstane plný. Tak. Staví se nám jedna rezidence, postavíme si tu ještě druhou, ke které potom časem přistavíme dílny. A hodil bych ji někam víc do centra. Tak, nevím jestli sem. Hodím jí sem takhle, tady budou takhle rezidence. Tak, super. Já myslím, že pro začátek dobré, tady se nám nedostávají lidé, nebojte, stavebníci nejsou stroje, musíte na ně chvilku počkat. Tak, stavitel nám běží, další stavitel nám běží, nesou si suroviny potřebné na stavbu, to je určitě dobře. Tak, a my asi budeme se teďka zabrat tento sektor, ohoho, ve kterém je ovšem docela dost vojáků. No, ovšem my máme 10 jízdy. Jízda je nová jednotka, vy ji neznáte. Pošleme je na útok. A jak jízda vypadá, vás určitě zajímá. No, jsou to prostě rytíři na koních, taková lehká kavalerie, by se taky jinak dalo nazvat. Vidíte, vypadají docela legračně, jako skoro všichni. A jsou opravdu silní, jsou to jakoby nejsilnější asi jednotky na boji zblízka. Čili to nemluvím o mušketýrech a o dělech. Takže to jsou opravdu velmi silné jednotky, takže na své straně v tuto chvíli máme velmi dobré jednotky. To je nějaký strašák, to je hezký. No, ale my se teďka nebudeme zdržovat, musíme, jak už jsem jednou říkal, získat prestiž. Která se získá nejjednodušeji stavěním prestižních objektů. Tady už to nejde. Doufám, že nám to tu nebude nějak moc vadit, snad ne. Tak, dosáhli jste na novou úroveň prestiže a my si odemkneme co jiného než možnost postavit pevnost, cech obchodníků a kostel. A já většinou začínám kostelem, nevím jak vy, protože já tak nějak asi v kostele nejvíc jakoby funguji. A snažím se díky němu získávat nějaké výhody. Koukneme se obchodní trasy, dobré. Technologie, máme jich tady docela dost, takže ty se nám určitě budou hodit. Tak, a naši vojáci už válčí, dva nám zemřeli. Vidíte, oni mají na své straně mušketýry, což znamená, že mají docela dobrou výhodu. Ovšem vidíte, ztratili jsme dva vojáky, ztratíme asi 3 vojáky, to tak vypadá. Ale přesto je to krása. To je docela úspěšná statistika na to, jakou přesilu oni měli, jakoby početní, ne vlastně úplně přesilu, ale prostě tato jednotka jízda je prostě skvělá.
A vy vidíte, že můžeme stavět už i pevnost a jak si můžete přečíst tady v tom popisku, pevnost je hlavní budovou vašeho vojenského odvětví, můžete zde cvičit různé vojenské jednotky, kopijníky, mušketýry, jízdu děla a praporečníky. To jsou samé nové jednotky, které vy neznáte, ale brzy je poznáte, nemějte strach. Tak, teďka máme před sebou dvě opravdu velmi rozsáhlé stavby, já doufám, že to utáhne, neutáhne, máme málo dřeva. Máme málo dřeva. Tak, jakmile obsadíme sektor, získáme odměnu a vezmeme si dřevo, protože se nám ho nedostává, i když vidíte, jak tady makají jako o život všichni. Ale prostě to nestačí. Jak to vypadá s produkcí? No, žádná sláva. Žádná sláva. No, nevadí. Takže, jak vidíte, teďka už jsou to ti opravdoví setleři, hraje se na vítězné body, máme zpřístupněné snad skoro všechny budovy, dá se říct. A toto jsou už ti opravdoví reální setleři, kde musíte dělat 6 věcí najednou a většinou opravdu vždycky na jednu zapomenete. Teď by se nám měla ano, odemkla se nám odměna a my si vybereme co jiného než dřevo. Kamenem tak nepotřebujeme, ale to dřevo kvůli těmto dvěma velkým stavbám. Aspoň s jednou z nich jsem mohl teda chvilku počkat. No, doufejme, že se nám nějak dostane surovin. Kdybychom jim nacpali prostý jídlo. Jo, počkat, teď my ještě neděláme chleby. Já jsem ale sklerotik. Sice máme mouku, ale nemáme chleby, takže počkat. Jak na to vyzrajeme. Postavíme ještě jednu rezidenci, ať je tady hnedka v centru. Dvě chlebárny, no to není chlebárna, to není zrovna hezké pojmenování, dobře. Dvě pekařství a jeden pivovar, abychom měli z čeho živit opilé novice. Tak jo, super, to se mi líbí, jak nám to tady jede. Drakorian má teď 5 vojáků, vypadá to, že z toho útoku se začíná zpamatovávat a že teď buď půjde sem nebo sem. Tady by nám docela vadil, protože my se budeme chtít určitě dostat k tomuto sektoru a zabrat ho, abychom získali ten jeden vítězný bod, ten jeden důležitý vítězný bod. A tady to bude opravdu velká válka, nejenže je tu, není to opevnění, ale je to dost jednotek. A my hlavně musíme co nejrychleji se vlastně dostat přes tyto sektory až sem a potom tady se utkat s Drakorianem, než si to tady opevní a to už bychom se tam potom v životě nedostali. Tak, ježiš, a já zahálím, já už musím začít stavět. Takže postavíme jeden horský přístřešek. Postavíme například takto. Ne, opět, nejdříve dílnu po směru cesty. To si vždycky pamatujte. Dílna po směru cesty, důležitá věc. Tu vždycky postavte. Tak. A já udělám rovnou 3, protože pak z nich stejně udělám geologii a oni mě tam budou aspoň hledat. Čím víc lidí, tím líp samozřejmě. Doufejme, že to utáhne u naše nástroje, naše zásoby nástrojů, protože my ještě nevyrábíme. Ale určitě brzy začneme. A hodíme sem i zlatokopky. Teda, zlatokopky opravdu ne. Hodíme sem zlatokopy. Zlatokopky tu snad žádné nejsou, leda, že bych to byla já, princezna Zoe. Což je vlastně ústřední postava této hry, ale doufám, že to teda opravdu já žádná zlatokopka nejsem. Já jsem ledal zlatokop a to má o dost jináčí význam než slovo zlatokopka. Tak, teď jsem se opět do toho nějakého zlatakopání trošku zamotal. Kamenů máme dostatek. Tak, prestižní objekty. Nějaké tady nastavíme, dosáhli jsme na novou úroveň prestiže, vylepšení pevnosti teďka nepotřebujeme, určitě budeme vylepšovat skladiště, ale teď nás zřejmě trápí, no nevím jestli vylepšování rezidencí, asi ano, takže kostel je postaven, jak vidíte, pardon, jak můžete slyšet, tam mám rýmu, vypukla nám ve škole nějaká epidemie, rýmy a kašle, naštěstí chřipku, na rozdíl od spolužáků, některých jsem ještě nedostal, takže za to jsem rád. Čili nejsem tak úplně handicapovaný v tom natáčení. Handicapovaný není asi správně zvolený slovo, ale to je jedno. Tak, pevnost máme. A co se dá dělat v pevnosti, abyste tak viděli? Můžete tu cvičit vojáky, a to ne za mince, nebo za mince také, ale už za méně mincí, vidíte, oproti hospodě ušetříte hodně. Potřebujete na to trošku jiné suroviny, ale hlavně na to potřebujete zbraně. A ty se vytváří v dílně u
normální rezidence. A tam, když si vytvoříte právě tyto zbraně, tak poté můžete cvičit mušketýry, kopínky a tak dále. Rytíře potom časem je zapotřebí vylepšení. Ano, aby jsme mohli cvičit rytíře, děla a praporečníky. Praporečník nebojuje, ten vám jenom zvyšuje morálku, čili jako, jakoby výkonnost. Ale aby jsme cvičili dělo, to je skvělé na bourání hradeb, nebo rytíře, to už jsem vám o nich říkal, tak potřebujeme pevnost upgradeovat, ona se z ní stane ještě větší budova. To samé, jako kdybychom chtěli v kostele cvičit bratry a otce, tak je zapotřebí vylepšení, jo? Ale to v tomto dílu nás snad ještě trápit nebude. Tak, my bychom si mohli, nemáme ještě žádné pivo? Pivovar, no nějak nám ta stavba vázne trošičku. Asi i tím, že prostě máme stále relativně málo těch prken, ale ono tím, jak se teďka hodně staví, tak prostě se nám nedostává surovin úplně tak, jak bychom zřejmě potřebovali. Super. Ne, sem ho nepostavím, postavím ho ještě fikanějc, ono je to asi skoro jedno, ale ani tady ten hrabol by mohl trošku vadit, takže ho postavíme sem. Super. Jo, a tím jsme si znepřístupnili dílnu, no tak to mě teda vyšlo úplně nejlíp. Ach kovy, bože můj. Tak, jinak jsme překročili 1500 odběratelů a překročili jsme tuto magickou hranici v úterý. Za to bych vám chtěl všem poděkovat jménem celé redakce Gameballu, neboli nás dvou, Kovyho a Exeta. Udělal nám to velkou radost a my tu máme odměnu, tý jsem si ani nevšim. Tak, a opět budeme chtít prkna. Pardon, protože nám jejich... jejich jaksi těžba nebo výroba spíše trošku vázne. Jo, a taky si postavíme lesníka, aby nám tu zasázel nové sazeničky, které budou potřeba k tomu, aby se nám nevyčerpaly zásoby dřeva. Tak a kam ho postavíme? Že by až sem, tady to nejde. Teď se obávám, že cestu budeme muset vést takhle okolo. No, bude to mít trošku jakoby z ruky, no, nevadí. Tak, a bude to lesník. Je, my ho ještě nemůžeme stavit, aha, tak to jsem opět trošku vyfejlil. Lesníka ještě nemáme zpřístupněného, toho si asi budeme muset odemknout někde ve stromu prestiže. Ano, tady asi mítina, ne, nevím. Možná to ještě v této misi přeci jenom nebude zpřístupněné, tady nemusí být ještě úplně všechno. Tak. Máme nějaké mušketýry? Už nemáme. Tak si dáme 3 vycvičit. 2. Pro jistotu si necháme ještě tu jednu zbraň, kdybychom ji potom nějak nutně potřebovali. Přeci jenom v setlerech je vždycky nutno si nechávat něco trošku v záloze. A brzy budeme i obchodovat, což by se nám určitě také hodilo, takže si postavíme i cech obchodníků. Jo, že nemáš kde lovit, tak tě pošleme sem. Vidíme, jak mu to pomůže. Že tam by to také už bylo vyloveno. No to je nepříjemné. Sem pojď. Neříkej, že tu nejsou. Žádný zvířátka. No, tak vypadá to, že lovci teďka úplně nevědí, kde mají lovit, protože zvířata nám mizí. Stejně tak, jak mizí lesy, je to trochu jako v realitě. A bohužel nemáme lesníky, abychom mohli zasázet nové stromy. Takže budeme mít teďka trošku nedostatek. A jak to vypadá s tím cvičením? Ajajajajajajaj. A toto už je ale velmi špatné. Protože Drakorian získal krále slunce. Nehrozí, že by získal polního maršála, nehrozí ani, že by získal 25 mincí, ale hrozí, že by mohl poslat maso do čarovného lesa. Takže my mu musíme krále slunce chtě nechtě sebrat. To si panáček nebude vyskakovat na nás tady. Tak jak vidíte, u každé této budovy je jakoby tyto prestižní přístavby trochu jiné jsou. A jo, a ještě přes novice bychom taky mohli získat trošku nějakou prestiž. Tady například přes to. Tady. Toto potřebujeme teď. Tak. A postavíme ještě jedno třeba sem. Takhle doufejme, že jim tady nějak nezablokujeme místo, kde by měli sázet obilí, ale mají ho tady dost. Tak, nová úroveň prestiže. Tu potřebujeme na vylepšování rezidencí a jak vidíte, hned se nám to bude hodit, takže si vylepšíme tuto a vylepšíme si tuto rezidenci.
Tak a opravdu vidíte, že se nám to tady začíná hodně rychle zaplňovat budovami, to je určitě dobrá zpráva. Tak a my se vrhneme na útok na další sektor. Hop na to. A tady se nám přístupní přístup k prostému jídlu, ten se nám určitě bude hodit, protože prostého jídla nemáme mnoho. I kvůli tomu, že teďka využíváme jakoby zásob farem. Ale měly by dvě pekárny jet na plné obrátky, takže doufejme, že to má nějaký účinek. Tak, cvičení novice probíhá dobře. Je to vidět, že to by neměl být žádný velký problém. Tak, a v tuto chvíli postavíme ještě cech obchodníků, nebo se na to vybodnem? Nevybodnem, postavíme si cech obchodníků. A kam ho postavíme? Postavíme ho takhle sem. Super. A pro jistotu, kdyby něco, aby s případnými surovinami k cechu obchodníků neběhali odsud až sem, protože nepochybuji o tom, že ty skladníci to tady už moc nezvládají, tak postavíme ještě jedno skladiště sem. Skladiští není nikdy dost. Tak, tady už se nám produkují nějaké suroviny, takže mincovny, mincovny, kovy, nezahálej, mincovny. Ať máme mince. Takže mincovna číslo 1 a mincovna číslo 2. V bitvě se nám podařilo zvítězit, vidíte tady na bojové frontě se zvítězilo, to je dobrá zpráva, nevím kam nám zmizeli dva mušketíři, asi je zastřelili ty 4, ale určitě v bitvě trochu pomohli a my si musíme šetřit jízdu, protože ta je pro nás velmi cenná. A vítězné body. My se můžeme kouknout tady na radu, oni nám to podrobně vysvětlí. Na mapě dosáhnete vítězství pomocí vítězných bodů. Na každé mapě je množství způsobů, jak získat vítězné body. Vidíte, vítězné body jsou tady. Panely vítězných bodů vidíte tady okolo, můžete mít například potom už kolem třeba 20 možností, jak získat vítězné body. Takže toto by bylo trošku k té nápovědi, já jsem to projel hodně rychle, protože na to teď opravdu čas nemáme. Ojojoj, a teď nám docela dost reálně hrozí to, že Drakorian by se už mohl teďka klidně vrhnout na tento sektor. On teda má teďka málo vojáků, ale jakmile se zregeneruje, tak samozřejmě hrozí to, že by nám tak mohl přidělat vrásky. A to bychom samozřejmě neradi. Tak, dobře, postavíme si slevárnu. A ta se staví kde? U šlechti... Ne, vlastně u horského přístřešku, že jo? Tak, a tu postavíme tady. Se nám krásně hodí. Ne. Jo, slevárna železa, dobrý. A na slevárnu železa, jestli se nemýlím. A ještě jednu postavíme tady. Ano, ano. A už máme jenom 8 nástrojů, takže my si tady v odměně vybereme nástroje, nebudeme nad ničím váhat, aby nám nedošly. Ty odměny vám budou hodně pomáhat, protože potom právě když přijde krize a vy nevíte, jak zní, tak právě tohle vám může dost výrazně pomoci. Tak, my si tady postavíme 3 rybáře, vůbec se s tím nebudeme prdět. Když to řeknu lidově, jak říkal na základce náš fyzikář, ten neřekl ani do hajzlíčku bez toho, aniž by podotknul, jak se lidově říká, nebo s prominutím na nic. Ano, prostě velmi slušný pán to byl. A teď máme takovou protivnou fyzikářku, no to bych to nerad rozebíral, tak probíhá stavba skladiště a rovnou si tu postavíme mobilního stavitele. A ten nám v budoucnu bude obhospodařovat tyto sektory, aby nemusel běhat až odsud a neměl to nějak moc daleko. Takže toto se určitě jaké bude hodit. Teď těch surovin máme docela dost, tak si to dovolit můžeme. Tak, už se nám postavil i cech obchodníků, my si tady vyzkoumáme tuto úroveň prestiže. Čímž nám úroveň prestiže stoupne vlastně dvakrát. Tak, polního maršála by neměl získat, bankéře zatím taky ne. No a doufejme teda... Jakmile začne útočit na speciální sektor, tak je mi úplně jedno, co dělám, ale prostě bez hlavy tady začnu stavět prestižní objekty, jo. Protože to prostě... Ať si klidně vypotřebuju všechny kameny, ale nenechám ho vyhrát, to jako s tím ať nepočítá. Tak. A vy se neděste, že by mě to nějak nešlo. Jo, a on... Koukejte, sám dřevo vůbec ne. On seká, se mi se to taky zasazuje stromečky. To myslím, že nehrozí, dřevorubec a káci nikoli zasazuje. Tak, slevárna a tady si postavíme už dílnu na nástroje a dílnu na kola, neboli kolárnu a z kol potom děláte děla. Tak, a vidíte, že právě už těch dílen je spousta druhů
A jak vidíte, tak i naše vesnice se tady opravdu velmi zalidňuje, takže to je určitě dobrá zpráva. Začíná to být opravdu živo na této cestě, takže bych jí... Máme hodně kamenů? Máme. Ne, nemůžeme ji upgradeovat, to si musíme teprve odemknout. Tak jak probíhá výzkum nové technologie, probíhá rychle, to je dobrá zpráva. A my se koukneme, jestli máme stále, ano, máme stále jenom jednu zbraň. Na to potřebujeme, jo, jasně, železo a dřevo. V tuto chvíli to začne být opravdu velmi, velmi komplikované. Páne, vidíte, kolik toho nesou tady, kam to nesou, to je prostě mumraj neskutečný. Tak. Super, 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 duper, jo, taky věc ještě ohledně kanálu The Best of Minecraft překročil 100 000 zhlédnutí, neskutečný, s tím jsme rozhodně nepočítali, mysleli jsme teda, že by to relativní úspěch mít mohlo, ale že to bude takto úspěšné, to jsme se opravdu nemysleli, a také bych vám měl připomenout, že existuje i druhý díl The Best of Minecraft 2, takže ten si určitě zapněte také. Tak, my lovce pošleme, no na moře určitě ne, tam by toho moc neulovil, pošleme ho sem. Hol, ty si nemáš co lovit, máš smůlu, lovče, no. Ajajaj, Drakorian mobilizuje své jednotky, tak my rychle potřebujeme teďka dostavit výrobce nástrojů, kolárnu a také výrobce zbraní. Ten se staví sem. K rezidenci. Ano, to je šlechtická dílna, takže tu také budeme potřebovat. A jak to vypadá? Jo, máme ty dvě úrovně prestiže v tuhle chvíli, takže zvyšování cest a upgradace skladiště nám asi prozatím bude stačit. Tak. Dobře. Jajajajajaj, Drakorian útočí a sem, a to je nepříjemný, to je nepříjemný. Takže my na něj určitě budeme útočit, ovšem teď musíme rychle zmobilizovat veškeré jednotky, musíme rychle stavět, pánové, pohyb, pohyb, pohněte zadkem a nestůjte tu. No, vidíte, tady se musí zařvat. Tak jo, tak jo, tak jo, tak jo, slévá se jako o život, to je také dobré, a je také dobrá zpráva určitě. A samozřejmě ty suroviny má blízko, takže mu to netrvá nijak dlouho. Upgradeneme si tady cestu, ať se jim běhá rychleji. Tak, a ještě bych upgradenul tady tu centrální cestu, protože ta je opravdu hodně vytížená. Aspoň právě takhle tu část, tak. To bude potřeba upgradeovat. Protože tady se běhá opravdu asi nejvíc, ještě tady možná. Tak. Ještě takhle ty kousíčky, super. Tak jsme si vyplejtvali nějaký kameny, máme jich 20, dobrý, myslím, že jsme to nějak moc nepřehnali. Super, takže jak to vypadá? Král slunce, no toho jsme mu teďka trochu už stáhli, má 7 prestižních bodů, mých máme 6. A teďka se s tím nesmíme moc párat, musíme rychle spustit výrobu mečů. To je teďka asi to nejpodstatnější. Takže my začneme tuto rezidenci živit opravdu šlechetným jídlem, které si bez pochyby zaslouží, aby začala pracovat rychleji, protože jak klobásky, tak i zbraně potřebujeme teďka opravdu akutně. A upgradeneme si i toto skladiště, protože začíná být hodně vytěžované. Jak odsud, tak i odsud, takže to bude opravdu určitě potřeba. Tak. Dobře. Jo, vidíte, jak rychle to staví, panečku. A jak vidíte, tak po upgradeu skladiště přibyde jeho kapacita, která je, myslím, nekonečno v tuto chvíli, čili se do něj, čili nehrozí, aby vám došla jeho kapacita a vejde se vám do něj hodně surovin, takže to je určitě dobré a přibyde vám vlastně ještě jakoby jeden skladník, takže to je také dobrá zpráva. Takže to se nám určitě teďka bude hodit, aby nám to tady trochu víc makalo, ale tady nemá kovář z čeho kovat, protože tady nemá ty, nemá tady potřebný suroviny, který jsou tady všechny, takže tady také upgradeujeme skladiště a tím to trochu víc jede. Ještě upgradeujeme tady cestu. Protože opravdu ono to vypadá pár vteřin, že ono tak co, ale ono to opravdu dělá hodně. Tak a už nám tady konečně nese nějaký železo, aby kovář mohl pracovat, tak to se nám určitě hodí. Když zaútočíme na tento sektor, budeme zaprvé v těsném sousedství s Drakorianem,
Ale stejně si myslím, že bychom stále měli mít jakoby ještě dostatek vojska, ale nerad bych to riskoval, jo. To fakt bych nerad teďka. Tak. Lovec, ten stále nemá kde pracovat, dobře. To je jeho problém, to mě netrápí. Nebo mě by to vlastně také mělo trápit, že počkej, to už jsem toho, už jsem posílal jednou, co to děláš, kovi, co blbneš. Tak, a jednoho pošleme sem. Tak jo. Dobře. Tak, já myslím, že se nám to tu začíná pomalu, ale jistě rozrůstat. Prken máme hodně, takže zastavíme práci jedné pily. Protože potřebujeme i surové dřevo. Takže nepracuje. Tady z toho jedou takový zetka, abyste na to náhodou nezapomněli, že jakoby spí. A vypadá to, že už nám docházejí i zásoby kamene. Ano, je tu poslední kámen, takže toto zbouráme. Ano, zbouráme, opravdu. Tak. Kolik máme vlny v tuto chvíli? Máme 17 vlny. 17 kusů vlny, takže začneme s výrobou. S výrobou textilu. A začneme stejně tak i v nějaké volné šlechtické rezidenci. Tady teda v tuto chvíli žádnou nevidím, takže postavíme. Tady se teda asi těžko vejde. Ale vejde. A dokonce k ní se vejde ještě postavit cesta, dobrý. Tak super. A postavíme jednoho krejčího. A... Ježiškovář nemá to dřevo, blbý. Tak to mě ale štve. Tak, zbouráme kompletně kameníka. Toho už nechci ani vidět. Tak. No, to je nepříjemné. Takže co teď potřebujeme jako odměnu? Počkat, teď to je velká odměna. Takže... Odměna pro poraženého? Takže teď si musíme vybrat. Surové dřevo tu v odměnách nemáme, to je trošku škoda. Jídla máme docela dost, mincí a železa není nikdy dost, takže to bych si vybral. Získali jste vítězný bod bankéř, super, takže jsme stáhli to vedení Drakoriana. A dobrá zpráva, když Drakorian získá 3 hvězdy, 3 vítězné body, tak to neznamená, že okamžitě vyhrál. Začne odpočet času a pokud by asi do 6 minut se vám nepodaří ten jeho náskok stáhnout, tak jste v hajzlu. Tak jste prostě v hajzlu, protože jste prohráli. Takže máte jakoby ještě limit na to nějak to jeho vedení stáhnout. Tak a my máme 31 minut a to je nejvyšší čas se rozloučit. V příštím dílu určitě vyřešíme nedostatek surového dřeva a pokusíme se porazit Drakoriana. Nevím, jestli to stihneme, ale pokud bychom to stihli, bylo by to určitě jedině dobře. Tak, koukneme se ještě, kolik máme zbraní. Máme 3 zbraně, na co čekáme? Šups, mušketýry sem. 1, 2, 3. Ty se nám tady hodí samozřejmě nejvíc. Takže, uvidíme se u příštího dílu. Pokud u Gameballu nemáte odběr, dejte si odběr, protože uvidíte kompletní přehled našich nových videí a nebudete to jakoby muset pravidelně kontrolovat. To je velká výhoda, pokud neznáte odběr. Pokud nemáte na YouTube kanál, tak si ho založte, abyste právě třeba i ten odběr mohli dávat, ale pokud máte YouTube kanál, tak to znamená mnoho dalších výhod na YouTube, takže ten si určitě založte, pokud ho nemáte. A určitě sledujte dál mé singleplayery, já už jsem se do toho zamotal, Exertovi singleplayery, naše společné multiplayery a já se na vás budu těšit u dalšího dílu Settlerů. A také bych vám měl ještě připomenout, že máme facebookové stránky gameball.cz, normálně napíšete a dáte nám like, to nám také velmi udělá velkou radost. A také ještě další věc, naše webové stránky www.gameball.cz. Těším se na vás někdy příště. Nalaďte si Gameball a pamatujte, s Gameballem je hezčí den. Mějte se pěkně, ahoj.